Skupina Nova uvádí Dýňová princezna. A líbí se mi ty boty. Jsou nádherný. Že? Oh. Dobré zpracování, vynikající design, bezchybný styl. Mám teďka pocit, že říkají, já jsem Jennifer Stoneová. No jasně, ale už je máš. Hm? Koupila jsi je minule. Zapomněla jsem. Jaké zklamání. Víš, co se mi na to vylíbí nejvíc? Vždycky, když se cítím provinile, že utrácím tolik peněz za šaty, za boty nebo za kabelky, ty vždycky utratíš víc. Od čeho jsou přátelé? Děkuji. A teď největší rozhodnutí dne. Kde pak si dáme oběd? Ani nevím, jestli mám čas. Odpoledne musím aktualizovat svůj módní blog. Svět může počkat, než uveřejníš svůj další módní post. Co třeba Maison de Salade? Ne, jsou v rekonstrukci. Dáme selfiečko. Víš, není to jenom o módě. Píšu i o dalších věcech, jako jsou vlasové trendy a make-up. Aha, dobře. A co třeba Fontaine Noir? Ne, mají tam hroznou hostesku. Posledně na mě byla dost drzá. Tak zbývá Avenue, mají tam milého číšníka Jean-Paula. Promiňte, slečno Stoneová, nemáte jinou kartu? Tady s tou je problém. Promiňte? Vaše karta byla zamítnuta. Zkuste to znovu. Zkoušela jsem to. Možná máte jinou. Dobře. Tady. Děkuji. Já myslela, že jsi aktuálně zadaná, ale s tím Timem jsem tě neviděla měsíc. S Timem to už skončilo. Co se stalo? Řekl, že jsem nezodpovědná. Taková drzost. Moc se omlouvám, slečno Stoneová. Tato byla také zamítnuta. Cože? A říkala jsem ti, že tady to jde z kopce. Nechej tady ty tašky a jdeme nakupovat jinam. Já tomu nerozumím, jak mohli zamítnout obě. Tati, neuvěříš, co se stalo. Cože? Co je? Cože? Jsi na mizině? Děláš si legraci, že? Kažby, bohužel je to pravda. Ráno vyhlásím bankrot. Pane Gordone, jste jeho právník. Jak jste to mohl dopustit? Jen, obávám se, že zahraniční trhy jsou mimo moji kontrolu. Bylo to nepředvídatelné, protože v Evropě je teď taková finanční situace a některé větší investice tvého otce byly značně podhodnocené. Víš, pravdou je, že jsem riskoval. Asi jsem neměl. A jakmile začalo domino padat, velmi těžko se dalo zastavit. Zlatíčko, je mi to vážně moc líto. Neboj, z toho se dostaneme. Mám svěřenecký fond. Můžeme z toho žít, než se to zlepší. Mám pořád svůj fond, že? Nechtěl jsem ti to říkat, miláčku. Ale ty jsi ho utratila už asi před rokem. Ale pořád vypadáš nádherně. Co? Jsem si jistá, že tam peníze mám. Tvůj otec dotoval ten účet už měsíce, ale teď je konec. Bankrot? To snad ne? Přišli jsme o vše? Ještě je tady farma. Jaká? No ní jsem zapomněl. Je to malá nemovitost, kterou jsem koupil před rokem. Má asi 20 hektarů. Je asi 2 hodiny severně od města. A je tvoje. Dýňová farma? Myslel jsem, že by to pro tebe byla malá investice. Mluvili o tom, že by se na tom pozemku dali postavit nějaké byty, jenomže pak to místní vláda zatrhla. Teď je to tvoje. Vlastním dýňovou farmu. Máš dýňovou farmu? Jo, ale ne na dlouho. Pojedu tam, obhlédnu to, podepíšu papíry a co nejdřív to někomu prodám. Slyšela jsem o tátovi, je mi to líto. Všechno bude v pořádku, jsou to jenom peníze. Brok, neslyším tě. Ne, jsem tady.
Každopádně, hodně štěstí. Co oběd? Zavolám ti. Já to podržím. Děkuji. Chudák Fred. Ošklivě spadl z verandy. Letos to pro něj bude těžká sklizeň. Sedněte si kam chcete. Specialita je kuřecí sendvič. O, děkuji, ne, sacharidy nejím. Moje GPSka tak daleko za městem nefunguje. Pomůžete mi najít Jarettovu farmu? Bretta? Jarretta? Ano. Myslím, že se tak jmenuje. Ano, Brad Jarrett. Kudy mám jet? Můžu se zeptat, proč? Jistě, já ji vlastním. Vy? Já bych si ji ráda prohlédla, než ji budu prodávat. Vy chcete prodat farmu? Pokusím se. Jeďte tady po té cestě, druhá doleva a na konci znovu doprava. Mám to. Děkuji. A radši si vemte jiný boty. Myslím, že budou stačit. Kdo to byl? Problém. Je mi to líto. Líto? Zničil jste mi oblečení za 2000. Proč si sem berete tak drahé oblečení? Proč se nedíváte, kam šlapete? Jste na mém pozemku. Tohle není váš pozemek, je to můj pozemek. Aha. Vy jste ta... Co to tu vlastní? Jo, jsem. A musím si promluvit s vaším šéfem, panem Jarrettem. Mluvíte. Aha. Zdravím. Jsem Jennifer Stoneová. Brad Jarrett, za to se omlouvám, neviděl jsem vás. To oblečení vám vypereme. To je dobrý, pane Jarrette. A že jsem z města neznamená, že nezvládnu trochu bláta. Tak prosím. Slečno Stoneová? Ano? Tady je oblečení, než teta usuší to vaše. Děkuju, nechte je venku. Uvidíme se dole. Děkuju.
Tohle jsou luxusní hadříky. Než se příště rozhodneš hodit do bláta na prostého cizince, vyber si někoho, kdo nemá takový drahý vkus. Já jsem jí nehodil do bláta. Narazila do mě a spadla. Opravdu? No pravdu. Je to moje chyba, že se na farmě nevyzná? Páni, čí je to auto? Boty. Slečny Stoneové. Tý z města? Takový tady nerostou. Kde je? Převléká se. Stala se nehoda. Už si jí řekl, aby to neprodávala? Neměl jsem šanci. A abych byl upřímný, asi by to nezabralo. Vypadá jako děvče, co se dělá věci po svém. Měl by ses pokusit ji přemluvit. Řekni jí, že jakmile dáme dohromady peníze, koupíme si farmu zpět. Jestli bude další rok jako ten minulý, tak to nehrozí. Kdyby tvoje máma slyšela, jak mluvíš, hned by ti umyla pusu mýdlem. Tak to není fér, teto Rosie. Já myslím, že taková dáma, jako ta slečna Stoneová, si jen tak přijde, o ničem nic neví a prodá nám farmu pod zadkem. Nemusí to být fér. Nemají rádi lidi, jako jsme my. Nemají rádi farmaření. Jen tak si přijdou a prodají to nejvyšší. Páni, v těch šatech vypadáte líp než já. Tohle je teta Rosie. Slečno Stoneová. Jen, Jen, prosím. Děkuju za půjčení. Jak to vypadá s oblečením? Pověsím je ven, ale ano, přežilo to. Já jsem Harry. Hezčí mladší bratr. Ahoj. No, a tohle je moje dcera Abby. Ahoj, Abby. Ahoj. Trochu se stydí. To je dobrý. Kde máš mámu? Máma je v nebi. To je mi líto. Nedala byste si třeba kávu? Teta dělá nejlepší v kraji. Vlastně, kdyby to nevadilo, chtěla bych si prohlédnout nemovitost. A jezdíte? Jezdím. Na koni. Už jsem jela. Ano. Jedeme na prohlídku. Ráda jsem vás poznala. Jste v pořádku? Děkuji, jsem. Fakt ji nechá, aby to prodala? Nemá moc na vybranou, ale jak znám tvého bratra, příliš jí to neulehčí. Jedem? Fakt umíte jezdit? Jela jsem v Griffinově parku. Na ponicích. Ja. Prima. Jeď, ano. Ano. Ale ne! To je východní pole. Tam střídáme plodiny. Kukuřici, seno, ječmen. To záleží na počasí a na poptávce. Tady vyděláváme peníze. To je fakt hodně dýní. Lidé je vyřezávají. Na Halloween jedí. Je na den díku vzdání. No tak. Oh, dobře. To je hezké. Co je to? To nic není. Dobře. Hele, všude je tu olej. To musí být čerpadlo. Jasně, odkud se to asi tady bere? To ne, zase se musíš dohadovat. Ale mám zase pravdu. Co je?
No, nefunguje, musí se opravit vstřikovací čerpadlo. Žádné čerpadlo, chce to nové válce a ventily. Plácáš nesmysly. Vím víc než ty. Ne, nevíš. Lu, Filén, slečna Stounová, tihle dva jsou mý hlavní pomocníci. A jestli jste to nepoznala, jsou to manželé. Dobře, dobře, vy jste ta, co nás připraví o práci? Tím si nejsem jistá. Já ano. Nový majitel si tady nenechá pár starých kozlů, jako jsme my dva. Já to dokončím a pak se na to přijdu podívat. Ráda jsem vás poznala. Aha. Jeď. Tudy. Ano. Je to čerpadlo. Není. Ale je. Není. Je. Tak. Není. Odkud to teče? Páni. Bylo to vážně nutné? Co? Řekl jste jim, že kvůli mně přijdou o práci. A není to pravda? Nemáte další pomocníky? Najímáme si je jenom, když je sklizeň. Jako vážně? No tak. Dobře. Dobře. Tak fajn. Už jedu. Bezva. Musíte to dělat teď, budu muset jet. Nenecháváme rozbitý plot, je to tradice. Nepotrpím si na tradice. Jestli se dobytek vašich sousedů dostane na váš pozemek, všechno tu sežere. Vše potřebuje opravit. Zanedbal jste to tady. Myslel jsem na jiné věci. Ten traktor vypadá jako v posledním tažení. Měl byste ho vyměnit za nový. Něco vám vysvětlím. Když se na farmě něco rozbije, tak se toho nezbavujeme. Opravíme to. Dobrý. To bylo schválně, že? Cože? Chápu, že mě nemáte rád. A upřímně, taky vás nemám ráda. Ale jsme v tom společně. A vážně bych ocenila, kdybyste se mě nesnažil zabít. Nechci vás zabít. Pojedu teď za realitní agentkou. Podepíšu u ní všechny potřebné papíry, prodám to tady a už se nikdy znovu neuvidíme, pane Jarrette. Dům je tamhle. Naschledanou. Je mi to líto, slečno Stounová, že jsem vám nemohla víc pomoct, ale věci jsou takové, jaké jsou. A prostě je to tak, jak to je a to je vlastně všechno. Taky mě to mrzí. Fajn. Jsem tady, zlato. No. Jak to šlo v realitce? Šlo to skvěle. Byli mi moc nápomocní. Bezva, to je dobře. Zjistila jsi, jakou hodnotu má ta farma? Úplně přesně ne, ale má fakt dost velikou hodnotu. Teď už jen musíme najít kupce, že? Přesně. Věci ve svém pokoji si zabal sama. Nevěděl jsem, co by si chtěla nechat a co by si chtěla vyhodit. To bude dobrý, tati. Samozřejmě. Jakou má cenu? Jsi zase bohatá?
Řekněme to tak, že kdybych zítra chtěla prodat pozemky a všechno zařízení, mohla bych si za to koupit jízdenku do Bakersfieldu. Cože? Jak je to možný? Ve městě mají hodně nesplacených účtů a taky dluhů. Je to prostě hrůza. Tak to je mi líto. A co budeš dělat? Asi si najdu práci. Práci? A co chceš dělat? Já nevím. Já mám depresi. Ani si nemůžu dovolit jít nakupovat. Pojďme do salonu na kosmetiku. Já nemůžu. Ale no tak, já tě zvu. To na špatnou náladu pomůže. Jdeme. Děkuji, Brooke. Ale vážně si myslím, že tento problém se nedá vyřešit... Brooke! Co? To je ono. Tak to udělám. Tak vidíš, v životě není nic, co by nespravila nová fasáda. Ne, mě ne. Já předělám svou dýňovou farmu. To je tak chytrý. Kvůli mě nepřestávej. To byla mámina oblíbená. Vždycky to pokazím. Pro ně si to vždycky zpíval dobře. Páni. Brete, máme společnost. Ahoj. Vzala jsem si vhodné boty. A sluneční brýle. To je ono. Už to vypadá líp. To je fakt hezký, že, tati? Díky. Jo. Takže chcete spolupracovat? Se všemi. S Rosie, Harrym, Philem, Lou a něco se najde i pro Abby. Budu dýňová princezna. Cože? Babi to s ní dělala během sklizně. Abby jezdila na traktoru a měla korunku. To ale nebyla korunka, to byla tiára. Ano, správně. A máš to. Ale my už to neděláme. Řekněme, že vám to tu pomůžeme opravit, aby to bylo ziskové. A hodnotnější pro možné kupce. A vy to prodáte za nejvyšší cenu? Přesně tak. Tak mě napadá, co z toho budeme mít my. Dobře, že se ptáte. Protože tady, promiňte. Tady. Jestliže vy budete souhlasit s podmínkami, které stanovím já, pak jako podmínka při prodeji budete i nadále oprávněni pobývat a pracovat na nemovitosti jako zaměstnanec každého nového vlastníka. A to navždy. To zní hodně oficiálně. Ano, pomohl mi s tím tátův právník. Co na to říkáte? A kdy s tím chcete začít? A co hned? Kufry mám v autě. Počkat vy. Chcete zůstat tady? A proč ne? Mně to tady patří. Myslím, že má nárok aspoň na pokoj pro hosty. Harry, pomohl bys mi se zavazadly? Dobře. Co je? To byl pokoj pána a paní Jarrettových. Čistě jsem povlékla a vedle umyvadla jsou ručníky. Snad to bude v pořádku. To je milé. Tak autentické.
Myslím, že s novými tapetami, s pestrým kobercem a polštáři to bude perfektní. Pomoc! O, polož to tamhle. Dobře. Děkuji. Je toho dost. Pomůžeš mi se zbytkem? Nevěděla jsem, jak dlouho tady zůstanu. Nemůžu tu nosit špatné věci. Ne. Ne, myslím, že ne. Brate, jen jsem se chtěla omluvit za minule. Asi jsem trošičku přeháněla. Trošičku? Dobře, možná trochu víc, ale chci říct, že je mi to líto a snad to můžeme hodit za hlavu. Jo, jasně. Páni, vážím si toho. V pohodě. Jdu zkontrolovat Lu a Phila. Víš, jde o ten rozbitý traktor. Dobře. Fajn. Tak jo. Opravdu tu jen zůstává? Nebo se k nám nastěhovala? Vezmu to. Ha. Vážně tím chceš projít? Neřeš to. Po pár týdnech na farmě to vzdá a vrátí se do města. Jo, ale co farma? Farmu nikdo nekoupí. Získáme ji za hubičku. A Jaretova farma bude zase naše. Proč jsi si jistý, že odejde? Je tady tvrdá práce. Obsazeno! Pardon! Požehnej sestřenici Hanach, tetě Pole a strýci Rorimu, paní Carmichaelové, doktoru Wilsonovi, babičce a dědovi, kocourovi Bastrovi a hlavně požehnej mamince. Amen. Dobře, do postele. A je to. Jak dlouho tu zůstane? Kdo? Víš kdo. Jennifer. To nevím. Dlouho ne. Líbí se mi. Taky se ti líbí? Jo, je moc milá. Ne, myslím jako opravdu. Dobrou noc. Dobrou, tati. Koupelna je volná. O, já jsem jenom... Aha, hele... Kdybys něco potřebovala, nové ručníky, tak si řekni. Děkuju. Nevyrušuju vás? Ne, jen si povídáme. Hlavně se pořádně vyspí. Začínáme brzy. No, na to jsem zvykla. V LA chodím na ranní jogu a ta začíná v 9. Páni? Tak, dobře. Dobrou noc. Fajn. Dobrou. Dobrou. Promiň. Zvuk? Co se tady sakra? No! Tu! Já... Páni, jsem, hele, promiň, promiň, v pořádku. Jsem, jo, ano. Co je to za rámus? Jaký rámus? Tohle. To je Frankie, oznamuje ráno. Už teď? Je teprve 5? Ano, už je čas. Oh.
Dobré ráno. Dobré. Luxusní. Od takové odbornice je to kompliment. Lu, kdybys chtěla poradit, tak moc ráda. To určitě. Au! Mám tady haldu lívanců s tvým jménem. O, Rosie. Ne, děkuju. Většinou nesnídám. Možná jenom smoothie? Hodím je do mixéru. Ukážu ti, jak začínáme den tady u nás. Jo, abys viděla, jak funguje farma a ušpinila si ruce. Já se určitě nebojím tvrdý práce. Bezva, jdeme na to. Tak, dobře. Tady tohle, to je náš zavlažovací systém. To zní dobře. Víš, že bychom měli vypít 8 sklenic denně? Jistě. Každé ráno se musí zkontrolovat, jestli trysky netečou nebo tam nejsou praskliny. Dobře. Jak to uděláme? Pěkně po staru. Všechny řady, jedna za druhou. Úplně vše? Jo, všechno. Pokud ti to nevadí. Prodávala jsem ve skladu u Barneys. Myslím, že to zvládnu. Dobře. Děkuju. Není zač. Víš, že tohle nemusí kontrolovat. Vloni jsme nechali nainstalovat alarm pro případ úniku. Ano, já vím. Ty jsi chudinka. Jak dlouho tam musíš zůstat? Nevím, ale myslím, že než to tady postavíme na nohy. Tak to zní naprosto strašně, zlato. Není to hrozný. Jsem jako skutečná venkovanka. No, hlavně nezapomeň používat ochranný krém. To! Už musím dát. Zatím... Asi to bude mnohem strašší. Mám hlad. Než usednete k mému stolu, musíte se umýt, jasné? Jo, chili con carne, super. Když to udělám, nejsi nadšený. Protože to tvoje je celkem otřesný. A, sklapni. Kde je Jen? Je na cestě. Nakrmila slepice a pak počítala dýně. Počítala dýně? Přece víš, jak je důležité, abychom věděli, kolik dýní máme. Oh, ty chudinko, to se podívejme. Jsem v pořádku. Tady brzy budu, až zase budu mít cit v nohou. Teď běž nahoru a nalož se do vany. Přinesu ti jídlo. Ne, Rosie, nechci obtěžovat. Neobtěžuješ, jen jdi nahoru. Dobře. Co? Páni, ty se spálila. Aha. Zdá se, že můj krém Lublie nestačí na tohle silné venkovské slunce. Vyzkoušej babiččin krém. Co pak to je?
Udělávala ho babička. Ještě ho tam trošku zůstalo. Je dýňový. Ano, je. No tak zkus ho. Mamka ho používala pořád. Líbil by se i tvojí mamce? Moje mamka je v nebi. Jako ta tvoje. Oh. Kamarádí se? Určitě ano. Tati, dala jsem Jen babiččin krém. To je fajn. Jídlo stydné. O, oh, polibek to zlepší. Ona je miláček. Ano, to je. Říkal jsi mi, že tady nic není. Táta to postavil mámě. V domě plném kluků a u farmářské ubytovny potřebovala místo pro sebe. Jo, Maggie se tady líbilo. Smím? Jo. Měsíc sklizně. Co je to? Začátkem sklizně tu byla party. Když všichni pomocníci na farmě přijedou do města a neviděli se víc než rok, uspořádají mejdan s jídlem a pitím. Sejde se celé město. Fakt sranda. Vypadá to tak. Tenkrát bývala Abby princeznou. Ano. Chybí nám to. Proč už to nepořádáte? Nehodilo se to. Teď ne. Vím, že dnešek byl těžký. Zítřek bude mírnější. No, jestli to mám tady zlepšit, aby to fungovalo, musím pracovat stejně tvrdě jako ostatní. Tak fajn. Jen, já si říkala, že když jsi tady, budeš potřebovat něco pevnějšího než ty tvoje věci ve stylu můj malý farmář, tak tady máš. Rosie, děkuju. Hlavně se tu o sebe musíš starat. Bolí mě, když se na tebe dívám. Co to spálení? No, díky tomu, co mi dala Abby, je to mnohem lepší. Ah. Říká tomu babiččin dýňový krém. Tenhle je úplně poslední. Na internetu jsem o tomhle nic nenašla. Ani nenajdeš. Sestra ten recept tajila. Určitě si to někam napsala, ale já nevím, kde to je. Můžu se zeptat, co se stalo? Autonehoda. Deštivá noc, moje sestra, její manžel a Bretova žena Maggie. Stalo se to rychle. To je mi líto. Jo, bylo to těžký. A pořád je. Ale musíš jít dál. Tak to tady děláme. Tak fajn, už bylo dost mluvení, Jen. Dobrou noc. Dobrou. Sladké sny?
Ahoj. Ahoj. Ptala jsem se po celém městě, ale nikdo to neví. Dá se tu sehnat štítkovač na dýně? Cože? Označíme dýně naším logem. Dýně značky Jared potřebuje svoje vlastní logo. Chytlavé, ale... Je hezká. Jak se jmenuje? Valerie. Jste vy dva... Ona by se mnou nevyšla. Zeptal ses jí? Ne, já to nedokážu. Ahoj. Kávu? Ano. Ahoj, Harry. Ahoj. Nepůjdeš si zatancovat k Jenkinsovi? Ne. O co jde? Zlomil si nohu a tak dělají v komunitním centru sbírku, aby mu pomohli. Hmm. Třeba tam půjdeš. Za chvíli dokončíme vaši objednávku. Harry, ona chce, aby jsi šel tancovat. Neumím tancovat. Tak se to musíš naučit. Got a feeling inside, I got an ache in my bones. It keeps telling me I just ought to leave you alone. I got a song in my head, sounds like the Rolling Stones singing Brown Sugar. I'm thinking years from now about the two of us. Maybe I'm thinking too much. Maybe tady máme sazenice, abychom měli sklizeň příští rok. No, miminka. Asi proto se tomu říká školka. Asi ano. Takže děláš, co můžeš. Dobře. Mhm. Rozumím. A pak? Takhle to vyndáš. Myslím, že to zvládnu. Takhle to vyndám. Tak. A potom musíš půdu okolo zatlačit. Asi takhle. Dobře. Fajn. Tady to je. A pak zasadíš ten zbytek. Dobře. Bezva. Tak jak se máš, farmářko? Výborně, tati. Skvěle. Začínáme to dávat dokupy. A co ty? Všechno v pořádku? Dobrý. Bezva. Jak se dá očekávat, předpokládám. No, pracujeme na dohodě a nyní už vidím světlo na konci tunelu. Neboj, tati. Jakmile to místo zprovozním, kupci tu budou stát ve frontě. Za chvíli budeš na nohou. Dobře, zlato. Mám tě rád. A já tebe. Myslím, že tomu přichází na chuť. Ano,
Určitě. Někde by to tu mělo být. Co když ten recept nenapsala? Co když si pamatovala, jak se ten pleťový krém dělá? Ale určitě si to napsala. Říkávala, že ten recept má na místě blízkém jejímu srdci. Kdybychom našli ten recept, budu zase princezna? Abby, můžeš být princezna, kdy budeš chtít. Jsi chytrá děvče. To je ono. To je ono. Ty to teď přebíráš za Rosie? Lou, ty jsi přesně ta, koho chci vidět. Věnuješ mi chvilku? Jasně. A dobře. Jdeme na to, jak se cítíš. Výborně. Ano? Dobrý, jen to lehtá. Dost lehtá. Dobrý? Špatný. Špatný? Ano, špatný. Dobře, dobře. Promiň. Tak jo. Asi moc citronu. Možná je pozdě pomoct někomu jako já. Ale ne. Nikdy není pozdě. Začneme znovu a zkusíme to. Fajn. Ano? Mín citron. Žádný citron. Tak jo. Zase funguje. Prima kluk. Ale všichni víme, na jak dlouho. No jo. Neviděl jsi někde moji ženu? Je tady. A tady jsi. Všiml jsi na mě něčeho? Smrdíš jako dýně. Opravdu? Co? Helen, Jen, kontrola ohrady je dnes na tobě. Zase na koních. Umíš řídit s manuálem? No samozřejmě. Můj táta mi jednou v létě koupil rozkošný starý Aston Martin. Ale tohle je trochu jiný. Jak vidíš, jsou tu dvě páky. Tak podívej, pokud v létě zvládnu řídit při provozu na dálnici Pacific Coast, tak snad zvládnu i traktor. Jasný? Dobře. Děkuju. Tak jo. Jdeme na to. Je mi to líto, je mi to tak líto. Jen. Promiň. V pořádku. Jsem v pořádku, jen si připadám jako... naprostej hlupák. Jak to, že jsi nechal řídit? Říkala, že to umí. To není jeho vina, neobvinuj ho. Je to moje vina, protože jsem s tím vším souhlasil. Co kdyby jsi zbalila svý kufry a vrátila se zpátky do města? Tam patříš. Nic si z něho nedělej. Chlapi už jsou takoví. Oni potřebují vypustit páru. Z něho si nic nedělám, jenže jsem ti zničila tvoje kytky. Tím se netráp. Je jich ještě hodně. Pojď. Ukážu ti je. Je to pěkný. Jo, Maggie, to byla Brettova manželka. Milovala fialky. Jsou tak krásný. Má tady i svoje vlastní.
Křížila opylováním různé druhy, dokud nezískala správnou barvu a vůni. Prodáváte jich hodně? Ne, nikdy jsme neprodali ani jednu. Jak to myslíš? Viděla jsem je v kavárně. Brett je rozdává, aby uchoval naživu památku na Maggie. Co to znamenalo? Co myslíš? Ty mi rozumíš. Jen a traktor. Byla to nehoda. Nemusel si tak vybouchnout. Mohla to tady zničit. Mohla si ublížit. Nebo i hůř. Pořád mluvíš o tom, jak se jich chceš zbavit. Jo, máš pravdu. Nejde tu o něco jiného. Jako o co? Asi v tobě vyvolává špatný vzpomínky. Víš co? Radši vás dva nechám o samotě. Cože? Vás dva můžete si pořád tančit. Máš tu společnost. Musím s tebou mluvit. Myslela jsem, že jste to tu chtěla prodat. S bratem teď spolupracujeme. Dám si latte, bez kofeinu, bez cukru. Hned to bude. Ona mě fakt nemá ráda. Ne, jsi z města a ona je místní. To je vše. A jestli jsi přišla kvůli včerejšku, tak se ti moc omlouvám. Ne, je to kvůli tomuhle. Udělala jsem si průzkum a fialky jsou lukrativní tržní plodina. Lidé je milují a ty jich máš plný skleník. Ne. Je to o značce. Kdybychom je začali prodávat jako Jarrettovy fialky, měla by farma další podstatný zdroj příjmů a to by mi pomohlo prodat... Čemu na tom nerozumíš? Fialky nejsou na prodej. Podívej. Brate, chápu, co pro tebe znamenají. Ne. Asi to nechápeš. Hanach, zruš objednávku. Přešla mi chuť. Ahoj, Jen. Děláme koláče. Jennifer nejí koláče, dráha. Víte co? Dám si koláč. Snažím se mu pomoct, ale on mi nepomáhá. Mám pocit, jako by záměrně chtěl, abychom to nezvládli. Lidé se někdy v životě zaseknou. A jediné, co pak potřebují, je, aby je někdo postrčil. Jo, to bych ráda udělala. Potřebuju s tebou mluvit. Teď ne, mám moc práce. Co to děláš? Něco, co jsem měla udělat už dávno. Ahoj, tati. Ahoj. Sluší ti to? Copak? Ty jsi to spravila? Já ne, to Jen. Jen? Nevíš, kde je? Přesně to nevím. Ale mám ti říct, že se stará o to, aby ti nikdo nesnědl konečný výsledek. Moje holka. Dobrá práce, Jen. Ohromila mě ta houpačka. Děkuju. Aspoň něco tu můžu dělat. Promiň, já jsem se choval jako blb. Jo? Tak trochu. Hele, mám...
Vážně radost, že je s tebou můj bratr šťastný. Co? Jo, s děvčaty to neumí a je hezké, že se o něj... Ty myslíš, já a Harry? No, viděl jsem vás tancovat a nechtěl jsem nic říkat. Jen jsem ho učila tancovat. Chce jít s Valerii na tu Jenkinsovu sbírku, ale... On se hrozně styděl a tak jsem mu pomohla. Myslel, že já a Harry? Ano. Páni, teď si fakt připadám jako blb. Mm-hmm. Bude pršet. Pršet? Brzy. Nech ty věci tady. Pojď. Dobře. Chyť se tady. Fajn. Skvělý. Můžu se tě držet? Jistě. Páni, páni. Mezva. Dobrý? Sedím. Pojď. Pomalu. Dobře. Jedeme. Začíná pršet. Když prší, tak všechno poroste. Můžeme spolu vycházet. Já vím. Nevím, jestli můžu. Pomůže, když... to nemusíš dělat sám. Ano. Máš pravdu. Jsi vzhůru? Nemůžu spát. Pudding? Tenhle uvařila Jen. Myslím, že jsem to celé špatně odhadl. Co myslíš? To je fakt dobrý. Myslím. Moc dobrý. Říkám si, že věci tu byly příliš dlouho stejný. Možná. Je čas to tu změnit a začít vydělávat. Najmeme další lidi. Pomohli by mi. Ne, měli by tě nahradit. Kam půjdu? Do školy? Nebo do světa, nevím. Prostě máš na výběr. Jasně? Jaretovi jsou na farmě dlouho, ale nemusí tu být navždy. To Jen, co? Ona má na tebe vliv. Na všechny. Nic si nenamlouvej, no tak. Fakt to uvařila? No jasně, kdo jinej. No. No. Dobré ráno. Dobré. Za pár týdnů budeme mít aktualizovaný finanční plán. Ano, máme několik nových zdrojů příjmů, včetně vzácné květiny, která pochází exkluzivně z Jaretovy farmy. Ano, dobře, děkuji, naschle. A kde pak je ta sklenice? Nevím, ještě večer tam byla.
To jsou mi věci. Nevěděla jsem, že je tady babiččin dýňový krém tak moc oblíbený. Lou, co pak? Víš, jde o tu věc s tím tancem pro Jenkinse. Phil tam chce jít. Tam si užijete hodně legrace. Ano, nemohla bys mi dát ještě trochu toho dýňového krému? Jasně, s radostí, Lou. A udělám ti masáž. Páni. No tak. Ještě něco. Přivedla jsem s sebou pár přátel. Díky. Dobře. Hotovo. Jak se cítíš? No, páni. Jaké to bylo? Bylo to vážně boží. Jej. Dobře, další. Snad ti to nevadí po tom, jaká jsem na tebe byla. Holky, z města a z venkova se nemusí. Tak, tady jsme jenom děvčata. Už jsi byla na kosmetice? Ne, nikdy. Tak dobře. Krok číslo 1 je vyčistit obličej. Dobře. Všechno musí pryč. To je legrace. Nádhera. Děkuju. Měsíc sklizně připomínal farmářům, že je čas sklidit úrodu. To je krásný. Teď máme vědecké metody, které nám pomáhají. Ale já si potrpím na tradici. Něco z toho chci předat Abby. Odvádíš s ní moc dobrou práci. Vždy to není snadný. Víš, když se to stalo, náš život se navždy změnil. Nenapadlo mě, že někoho potkám. Stejně se cítil i táta, když umřela máma. Možná proto mě rozmazloval, aby mi to trochu vynahradil. Ale on šel dál. Já jsem to potřebovala. Stejně jako Abby. Jsou dny, kdyby se mi hodila pomoc. Rosie je báječná. Já nemluvil o Rosie. Už jdu. Nevíte, kde tu děvče může najít, dýni? Přijela. Páni. Co je to tady za strašný smrad? To je příroda. Brooke, tohle je brat Jared. Říkala jsem ti o něm. Ahoj. Ahoj. Páni, tady rostou pěkně velký. Rád vás poznávám. Jo. No, vezmu vám to nahoru. Děkuju. Mám jich ještě pár v autě. Nevadí to, prosím? Uvidíme se dole. Jo. Moc mě těší, Brooke. Nápodobně. Tak, co říkáš? Na něj nebo na pokoj? Na obojí. Já to myslím vážně. Dobře, hele. Jen, všechno je to okouzlující, ale abych byla upřímná, si děvče z města. Já už se tím nejsem tak jistá.
Neříkej, že ti nechybí civilizace. Splachovací záchod, elektřina, kola. Není to tak špatný. Kromě toho, život na venkově má výhody. Například, se s tebou toužím podělit o tohle. Je to pleťový krém, dělávala ho Bretova máma z dýní, co tu rostou. Jak důmyslné. Zkus to, je vynikající. A ve městě by ten malý kelímek stál majlant. Dobře, tak koření je tady levnější. Ale co kultura? Co noční život? Jsem ráda, že se ptáš. In my head sounds like the rolling stones singing brown sugar. When I'm looking at you as you're dancing like that, I like the summer dress, I dig the cowboy hat. My mind's saying she's something that you'll regret. My heart's saying whatever. Já jsem nevěděla, že tu bude maškarní. Oh, to je roztomilý. Podívej, jak všichni z komunity přišli pomoci jednomu z nich. Něco takového by se v LA nestalo. Ale jo, stalo. Jenom by všichni byli v černém a ignorovali se. Dobrý večer. Dobrý večer. Smím poprosit o tanec. Nevadí? Běž, běž. Děkuju. Jo, běž, běž. On the back of my back, I see you getting your way when you wanna start a fight. Dobrá. He's saying, baby, please. I see me buying you roses and us drinking fine wine. Going far off places, having us a good time. Walking down some beach, I'll take your hand in mine. Get down on one knee. I'm thinking about your smile, I'm thinking about your touch. I'm thinking this ain't love, but it's close enough. I'm thinking years from now. No tak, to dáš. Požádáš mě někdy o tanec? Ano. Yeah, I'm talking to you. Asking what's your name, and I'm thinking I'm crazy when I hear you say. I'm thinking about your smile, I'm thinking about your touch. I'm thinking this ain't love, but it's close enough. I'm thinking years from now about the two of us. Maybe I'm thinking too much. Maybe I'm thinking. Šlo ti to moc dobře. Co jí asi zdrželo? Je to přece ženská. Ježiši, Luiso. Jsi to ty? Nelíbím se ti? Uděláš mi laskavost a zatancujeme si. Ano, samozřejmě. Pojď. Feels like a breeze rolling past. It does something to me just watching. I love how you laugh. Už je to nějakou dobu, co jsem tancoval. Tancuješ s děvčetem z města, lidi budou mít řeči. Ať mají. Your eyes crinkle up, and I'm so in love, praying the moment won't pass. It's the sound that. Poprvé jsem ji viděla v bistru, vlastní farmu mýho bratrance, a přijela, aby ji prodal. Ale Brett jí dává těžké a zbytečné práce v naději, že odjede a oni si budou moct farmu koupit za hubičku.
ale teď ji vážně začínám mít ráda. Promluvíme si. Teď hned? Ano, hned. Jasně. Dobře. Přinesu nám punč. Takže ty a Valerie? Jo, věřil bys tomu. Když tak tančíš? Je milý. Ne, to není pravda. To je nesmysl. Co není pravda? Brooke zaslechla tvoji sestřenici mluvit o tom, co jsi mi dělal. Ty ses mě snažil připravit o farmu? Ne, tak to není. Dobře. Tak jak to je? Řekni. Zpočátku ano, ale už ne. Dobrou. Ty lidi se mi nelíbí. Ve městě aspoň víš, že nikomu nemůžeš věřit. Proč odjíždíš, Jen? Můžeš si lehnout, Abby, ano? Zlobíš se na mě? Ne. Ne, jistě, že ne. A na tátu? Tvůj táta je dobrý chlap. Je to vážně dobrý chlap. Dospělí někdy dělají hloupé věci. Všichni. Tak to nechci být dospělá. Tohle je pro tebe. Abby. Kéž bys nemusela odjet. Já to vidím stejně. Běž zpátky do postele, ano? Přijdu tě uložit. S Bohem, Jen. Opravdu to chceš udělat? Já musím. Promluv si s Bretem a dej mu šanci, ať ti to vysvětlí. Můžu se na něco zeptat? Věděla jsi to? To je dobrý. Nemusíš nic říkat. Děkuju ti. Dobrý. Cokoliv teď řeknu, už to nespravím. Ale nedělal jsem to, abych ti ublížil. To byl první nápad, co udělat. Pak se stala součástí našich životů. Než jsem si to uvědomil, byl jsem neústupný. A proto je mi to fakt líto. Mě to taky mrzí. Já jen potřebuju čas, abych si to srovnala. Bývá to jednodušší, když na to nejsi sama. Konečná nabídka banky. Není to tolik, kolik jsme doufali. Ne. Je to začátek. Dobře. Jdeme na to. Nepodepisuj!
Nepodepisuj! Nepodepisuj! Nepodepisuj to dobře! Brok, co to děláš? Zachraňuju tě, abys neudělala životní chybu. O čem to tady mluvíš? O tom tvém krému. Zkusila jsem ho, měla zpravdu, je vynikající. Dala jsem ho na rozbor do naší laboratoře, aby zjistili ingredience. V půdě na tvojí farmě je něco, nějaké zvláštní minerály, nebo tak, které se dostávají do dýní. To je důvod, proč to tak funguje. Jasně, že nevíme proč, ale nefunguje to nikde jinde, jen na tvojí farmě. Mojí farmě. Přesně. Ředitel mojí společnosti chce ten recept a tvůj patent a je ochotný ti za to zaplatit. O, a kolik? To je dost. Takže, kde je ten babičin tajný recept? Dobrý večer všem! Vítejte! Chceme vám všem poděkovat, že jste přišli na uvedení naší nové řady zdraví a krásy, nazvané Měsíc sklizně. Jak asi víte, už víc než rok tvrdě pracujeme na těchto produktech a proto bych vám ráda představila lidi, kteří jsou odpovědní za to, co se děje. Jako první moje přítelkyně Brooks Kraftová, viceprezidentka marketingu. Moji výkonní ředitelé Lou a Phil, viceprezidentka pro produkci Teta Rosie. Dále je tady ředitel technických služeb a je mi líto, že nás opustí kvůli zelenějším pastvinám, ale jsem ráda, že mohu říct, že to je kvůli hudebnímu stipendiu. Harry Jarrett. Jo! Nyní bych vám ráda představila někoho, kdo je v mém životě velice důležitý. Ukázal mi, že odvaha, i když v těžkých časech, je to nejcennější, co můžete dítěti dát. Cennější než svěřenecký fond. Můj otec William Stone! Díky, mám tě moc rád. A nyní v neposlední řadě chci poděkovat výjimečnému muži. Pomohl mi v sobě objevit silné stránky, o kterých jsem vůbec nevěděla, že je mám. Naučil mě, že nejdůležitější věc, kterou můžete v životě udělat, je opravit plot. A přinutil mě uvěřit, že v každé městské dívce je trochu venkova, který se touží dostat ven. Výkonný ředitel a můj nejlepší kamarád Brett Jarrett. Pojď sem. Jo. A nyní, na počest slavnosti Měsíce sklizně, chci oznámit, že obnovíme starou tradici. A doufám, že se vám bude líbit po mnoho příštích let. Je tady korunovace dýňové princezny! No. Přeji vám hezkou slavnost! Užijte si to! Jo! Pojď! Stars in the sky, bird on the wing. You and I got a song to sing about. Life is good, hearts are free. You take the tak co? Night. Chutná? Dobré, moc dobré. Je to rodinný recept. Skutečně? Ano. Ukažte, kopněte na mě. O, moment, tak. Děkuju. Takže v loni jste si zlomil kolen. Jo. Ale to zase zápěstí?
zápěstí. Turns to gray, your smile can chase the clouds away, and it's a long road, but I know that we're gonna make it. Zdá se, že ta slavnost je hit. Ano. Hluboko v sobě mají lidé rádi tradice. Když jsme u tradic, jedna je i v mojí rodině. Když najdeš tu pravou. Oh. Požádáš jí o ruku. Já mám tradice ráda. České znění připravili Lucie Vondráčková, Michal Holán, Robert Hájek, Natálie Topinková, Petra Hobzová a další. Překlad Evelina Buňková, dialogy Martin Dudák, zvuk Šimon Kukač, produkce Martin Odehnal, Eva Brůžová, režie Gustav Bubník. České znění ve studiu S pro Alfa CZ AS v roce 2022 vyrobila TV Nova.